den, vítám všechny diváky a posluchače u dalšího dílu pořadu Klenoty života na svobodné televizi. Dnes mé pozvání přijal náš již pravidelný host, magistr Jan Kozák. Vítám vás tady. Děkuju. Dnes budeme hovořit o dalším tématu, kterému se vy zabýváte a je to buddhismus. Vy jste vlastně přeložil dvě knihy s tématem buddhismu. Dalo by se říct, že slovo budha není jméno konkrétního člověka, ale jde o název velmi vysoké úrovně probuzení, to znamená, že těch budhů je nebo bylo vlastně celá řada. Tak tohle to je názor, takový, řekl bych, až Mahajánový, který se objevil potom během vývoje buddhismu a v proměnu vlastně postavy toho zakladatele vlastně v takovou mytickou, věčnou jeho postavu, tak tam potom se samo sebou mluví opravdu o řadě budhů a, a, a on často bývá charakterizován třeba jako 25. buddha, ten budha Shakyamuni, o kterém teda si povídáme. Mm -hmm. a, ale původně uh, bychom měli opravdu se stahovat k tomu jednomu uh, Budhovi Shakyamunim, který ostatně v nejstarších uh, textech vůbec takhle jmenovaný není, ale uh, v těch nejstarších buddhistických textech uh, se mu říká Tatá Gátán, mm -hmm. takto jdoucí, ten, kdo takto jde. Mm -hmm. Tak, takže tady musíme rozlišovat, na jaký časový úrovni se pohybujeme. A opravdu máte pravdu s tím, že ta potom Mahajánovská aby zármovská, teda taková ta dogmatická podoba, tak ta se rozvíjí takže že prostě těch, že ten buda je stav, že to není teda jako osobnost. Mm. Jo. Ale původně no, o tom, myslím, jsme se už jednou bavili spolu. Ale já nepochybuju o tom, že původně teda to byl teda jeden člověk, který založil tohleto učení. Hmm, hmm. Vy vlastně rozkrýváte to, jak byla Bible manipulována a pozměňována a s ní i postava Ježíše. Vy dokonce tvrdíte, že biblický Ježíš Kristus jako takový vlastně nikdy neexistoval. O tom jsme už v jednom z předchozích rozhovorů mluvili. A jak je to tedy s Budhou? Je nám jeho postava také milně vykreslována? Ano, tak to navazujeme ano, na, to, na tu vaši první otázku. Hm tak o tom, že ten biblický Ježíš Kristus je literálně vytvořená postava, o tom není už dneska třeba vůbec diskutovat, to akorát takzvaní věřící nebo lidé z církve zatvrzele pořád mluví o tom biblickém Ježíšovi, který chodil po vodě a dělal zázraky a tak dále. A, a to by také možná stálo za to někdy podrobně to si vysvětlit, hmm. protože to je práce, který jsem se věnoval asi deset let, protože to je úplný základ vzdělání, jo? pochopit, hmm. v jaký kultuře jsme se to vlastně odstli a tím se lidi taky, jak si můžou teprve uvědomit, jaký důsledky právě tato ta falešnost, tato pokrytectví. Má i na dnešní kulturu, na dnešní politiku, na, na to, co nás obklopuje. Ale když bychom se měli bavit o tom konkrétním historickém Budově, tak je to tak, že ty nejstarší spisy, teď mám na mysli teda ty záznamy těch budových rozhovorů, ty tzv. suty, především hlavně z té sutapy taky, cejlonský, a, a nebo potom a, v, v ty, ty rozhovory ty, ty středně dlouhých řečí, manžima, Nikája, tak ty... A, Vytvářejí obraz konkrétního člověka, že tam si myslím, že jsme blízko opravdu u, toho, u té historické postavy, ale uvědomíme si, že to je 2,5 tisíce let, že a od té doby už jenom, už jenom třeba 400 let původně zobrazovaný Budha v podobě prázdného místa na trůnu, v podobě vlastně nuly na trůnu, protože ta nula je strašně v buddhismu důležitá, tak pominulo a potom už pod řeckým vlivem se začaly v Gandhaře Suchat ty známé postavy budhy, které potom se normalizovaly v té další oblasti, kam se buddhismus šířil. A stejně takový přechod právě nejen na východ, tak i na západ můžeme také sledovat při právě transformaci postavy Spasitele Budhy na toho židovského Spasitele Ježíše Krista. Mm -hmm. Takže. To, to je potřeba vždycky takovým jako, živoucím způsobem vnímat také historicitu a průběh v času. Tak, takže z tohohle důvodu já věřím, že Buddha opravdu byl a že se postupně tak jako svět vždycky všechno přijímá, nasává do sebe, tak se postupně právě transformovala ta historická postava do té legendy. Tak jako se s ní můžete seznámit právě třeba v té nejznámější legendě a Švagošově Budha Charitam, kterou jsem měl tu čest přeložit ze sanskrtu. A ta, aby bylo jasné pro všechny diváky a posluchače, že je to zásadně jiný přístup než k té historicitě Ježíšově, protože tady se jedná úplně evidentně o vlastně pokus nahradit toho původního spasitele tou literární postavou židovského spasitele s tím, že se vlastně vykrádá ten buddhismus a zároveň se nenávidí. Jo, to je něco, co, co v té tradici čistého rozvoje buddhismu i třeba potom jeho postupného úpadku tak nemůžeme najít. A je to, je to proto, že prostě buddhismus byl přijat do chtonického židovského náboženství, kde se slaví ta prolitá krev a kde se slaví vlastně nemravnost a kriminalita jako základ života. To je potřeba také tohleto zdůraznit. Takže vlastně se dá říct, že ten, ta postava toho spasitele byla přejatá jeho nepřítelem, a zneužita pro vytvoření sekundární zrcadlové negativní víceméně podobě, ale ne právě tak úplně, že jo? tam je spousta věcí opravdu v tom novém zákonu e, jsou převzatý gnostický myšlenky, které jsou správné ale který, jestli mě poslouchají také někteří mi čtenáři, tak vědí, že jsem se rok věnoval jenom tomu, že jsem srovnával Tomášovo gnostické evangelium s novozákonními evangelií a že se tam dá právě jasně doložit, jakým způsobem židovští autoři začali přepracovávat to buddhistické dědictví a vytvářet tu, tu svoji Tonickou vizi spasitele. Hmm. Jo. Takže tady je to, ta vaše otázka je taková, jako kdyby se to dalo možná jako stotožnit, nebo bylo to něco podobného, tak já chci zdůraznit hmm. tu zásadní rozdílnost jo, hmm. mezi tím, tou transformací těch hmm. dvou postav. Hmm. Hmm. Už jste v podstatě o tom teď mluvil, na co se chci zeptat, ale možná bychom to ještě mohli zdůraznit, jaký měl buddhismus tedy vliv vůbec na vznik křesťanství. No zásadní, hmm. zásadní, jo, to by, hmm. Moniko, jsme si mohli tady udělat třeba tři takové hodinové přednášky, protože to je právě téma, kterýmu jsem se hodně leta věnoval, takže o tom mám mraky vědomostí a poznatků a je důležitý říct, že právě teprve na základě objevu těch gnostických textů, v a studiem buddhismu a studiem i ostatních gnostických církví, které tady byly, anebo které dokonce do dneška ještě existují, tak teprve tam je možné porozumět A pochopit, co vzniklo z čeho a jakým zásadním procesem proměny právě v rámci židokřesťanství ten buddhismus nebo ten buddhistický impuls prošel. Hmm, hmm. Takže bez buddhismu by nebylo židokřesťanství, hmm. to je třeba říct. A, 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 a právě z toho důvodu, že je to vlastně literární práce, která ta standardizace trvala několik set let ostatně ještě celé první tisíciletí rozvoje teda křesťanství, tak to byla jedna válka vedle druhá, druhé, kde se ty nejednotnosti nějakým způsobem snažili, byla snaha synkreticky je spojovat nebo potom vylučovat, že jo. Takže všichni ti, kteří ještě příliš byli buddhističtí, tak ty byly exkomunikováni z církve a ta západní církev židokřesťanská, tak ta se sformovala už jednoznačně právě tím způsobem, že vlastně vyloučila všechno to podstatné a spásné, co, co v buddhismu je, to je především lidskou svobodu, především touhu po, po pochopení, o co ve světě jde a jaké síly tady jsou, tak to všechno se dalo pryč a zůstal tady jenom akorát to pán Bíž, ten. Ten takový primitivní židovský náhled na to, co kdo je Bůh, že Bůh je prostě pán událostí a co se stane, tak to je v jeho rukou, že? A, a tohle to zkrátka zvítězilo, bohužel. Hmm. A, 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 a jinak to, co by mohlo probudit každého diváka, tak by bylo právě schromáždění důkazů o tom, jakým způsobem právě ty židovští autoři přejímali motivy a výroky buddhistické a dávali je prostě do toho svého učení. No a o tom pochopitelně se můžou dozvědět jenom jak si opravdu Pracovití čtenáři, to znamená, to by museli si zakoupit evangelium neznámého Boha a ty moje gnostické knížky, kde právě se tomhle tomu věnují. Takže můžu akorát doporučit, kdo tohle to chce pochopit, a je to podle mě naprosto zásadně důležitá věc pochopit, že právě to semínko celé naší západní z židovství vyrostlé kultury tak pramení ve lži a v podvodu a že z toho semínka lži a podvodu nikdy nemůže dojít k normální lidské civilizaci, mm. protože ta, ta lež a podvod tvoří vlastně páteř mm. toho celého systému ideově, takže proto to tady kolem sebe pořád máme. A já jsem jako gnostik přesvědčený o tom, že ta doba, kdy člověk a lidská společnost zase začne prospívat a nebudeme se hrozit atomové války nebo nebudeme se hrozit, že zlikvidujeme přírodu, takže může nastat právě jedině skrze tohleto pochopení. Proto taky celý život dělám to, co dělám. Hmm. Jo. Tak takhle asi, no. O tom by se dalo povídat mm. strašně, strašně moc a je to, řekl bych, zábavný a je to velmi přesvědčující, že já, kdybych jenom měl uvést takový typický krásný příklad, mm. možná, že i spolu jsme se o tom bavili, nejsem si teďko jistý, tak je ten tak je takový markantní příklad to, o tom Budhovým soudu. Mm -hmm. jo, nevím, jestli to Myslím, znáš. Myslím, že jsme ne... to nezmiňovali ne? tady. Mm -hmm. To je, takových věcí jsem schromáždil v těch svých knížkách desítky, možná stovky, že? ale tohle ten je jeden, co mi teď napadá takový markant, nejmarkantnější. Prostě i v buddhistických jatakách, které evidentně už vznikly v nějakém třetím, možná dokonce už i čtvrtém století před naším letopočtem, tak jak se začala formovat ta Budhova legenda, tak tam se píše o tom budhově soudu, kdy, který krásně právě symbolicky ukazuje podstatu, buddhismu. Jo? A ta spíšivá v tom, že matka dítěte a démonka, která chce to dítě té matce ukrást, tak se dostaví před soudce Budhu a oba, obě ty ženy říkají, tohleto dítě je moje. A Budha což je právě podstata celého buddhistického učení, řekne, no tak dobrá, tak to uděláme tak, že jedna chytne to děcko za ruce, druhá za nohy a budou se přetahovat a ta, která to dítě víc miluje, ta, která ho víc chce, ta, která jde teda horlivě za pravdou, tak tu druhou přetáhne a tý dítě bude. No a tohle to teda ty ženský s tím souhlasej, začnou se o to děťátko přetahovat, no a to dítě začne bolestí řvát. V tom okamžiku jedna z těch žen to dítě pustí a a uh, ta uh, démonka, která právě se rvala víc, zisku chtivě jo, a prospěchářsky, tak ta se vítězně domnívá, že teda teď bude mít to dítě. A Budha právě se zeptá jo, toho lidu, který se na to kouká, kdo je citlivější vůči je, je bolesti dítěte, pravá nebo nepravá matka. No a všichni řeknou, no. Pravá matka. Takže nakonec to dítě dostane ta pravá matka, která prostě ho pustila, když začalo žvát. Hmm. Tohle je nádherná ukázka smyslu buddhismu. A tohle převzali ti žádostiví, ziskochtiví, všecky kolem sebe nenávidějící tonici a normálně to šoupli do Bible a nazvali to moudrostí nebo soudem Šalamounovým. A jako šalamounův soud do dneska v naší židokřesťanské společnosti to platí jako ukázka moudrosti židovské. Jo? Hmm. Čili vlastně, já toto i popisuju v nějakých knižce, takže vlastně ta divoženka vyhrála tím přeložením do, to, do té židovské tradice, tak vlastně vyhrála ten soud o to dítě. Hmm. Protože my všichni jsme ty děti, o které se přetahuje prostě to pravé a to falešné. Hmm. Jo? Hmm. Hmm. Takhle. Tak to je jedna jenom z řady ukázek, mm. co by se všechno dalo povídat, je to doslova. Dneska řekl bych takhle, dneska už ani uh, nepotřebujeme nějakého geniálního uh, RT, Hercula nebo Kolomba. Jo, dneska už prostě a jednoduše stačí jenom si přečíst ty dokumenty, přečíst si ty myšlenky v těch dokumentech a každý inteligentní člověk spatří, jakým způsobem vlastně došlo k tomu převrácení té duchovní školy. Hmm. Což je, myslím si, hrozně důležité. Tohle to vypadá, nerad bych rovnou za, za, chci zarazit všechny kritiky duchovní tradice, že by to mělo prostě znamenat, že bychom měli být ateisti nebo že bychom měli být materialisti. Vůbec ne. Ale zkrátka jsme tady uvězněni v této chtonické víře, v té falešnosti a jestli se Chceme zachránit, tak musíme pracovat na tom, aby pravda vyšla na najevo. Hmm. To je moje přesvědčení. Hmm. Tím příběhem jste už něco nastínil, ale jaká je podstata Budhovy vize světa? No tak to je, že to je přednáškový cyklus, ale kdybych měl říct něco aktuálního, mm -hmm. něco, co opravdu je věčně živé, no tak, tak je to především snaha Osvobodit člověka z vězení, do kterého uh, ho uvrhne uh, jeho přirozený klam, způsobený, uh, způsobený právě omylnou uh, vizí vlastního ega. Mm -hmm. Jestli se Budhovi povedlo něco opravdu nejlépe, tak já si u něj nejvíc vážím právě jeho. Uh, sebereflexy nebo reflexivní analýzy egoismu. Mm -hmm. To má nádherně vypracovanou a ten věčný boj, který jsem tady prezentoval určitě i v jiných přednáškách, to znamená ten boj mezi mezi pravdou a čistotou a, a lží a podvodem, který je ve světě běžný a který, který, zkrátka vytváří to drama a vytváří vlastně i všechny války a, a, tak dále, všecko nepřátelství, který můžeme dneska nádherně sledovat že v dnešním politickém dění, tak tenhle ten tenhle ten boj, Budha právě tou svojí analýzou toho, co to je já, co to je egoismus, a z něj vyplývající žádostivost po všech vlačnostech světa, tak, tak dovedl do dokonalosti, takže kdybych měl opravdu budhu hodně chválit, tak bych zmínil hlavně tuto tu tuto tu záležitost. je potřeba si uvědomit, v jaký tragický době my dneska žijeme, protože jsou takový dva termíny sanskrtský, se kterými se operuje v té indické duchovní škole abhava a bhava. Bhava je prostě to, co se stává, to, to, co se vyvíjí ve světě a abhava je to, co se nikdy nerodí, ale přesto je, daleko víc je než ta bhava, která pomíje jícnost, je to vstoupení do času a smrti, do všeho tělesnění, do veš veškeré tělesnosti a na tomhle tom základě stojí vlastně jak, jak starý brahmanismus, tak i buddhismus a vlastně je to princip duchovní školy. No a tady dneska vidíme, že Třeba Indie je tak nakolenou, že přestože se tam určitě učí sanskrt víc než tady v Čechách u Jana Kozáka a podobných pár jedinců, tak oni uctívají tu bhavu, protože šiva největší dneska božstvo Indie, tak má jiný název jako bhava. Takže vlastně duchovní škola to v Indii v současnosti prohrává. Nemůže to nikdy prohrát, protože právě ta, ta síla toho věčnějícího, ta síla toho, co nevstupuje do, do času a smrti, tak ta je základnou pro veškerý život tak to prostě nemůže zmizet, jo. Ale dneska dočasně to, to prohrává a e, tím ukazuje, že vlastně i ten buddhismus e, no, po těch dvou a půl tisíci letech e, myslím, že nenašel ještě to nové oslovení, nové slovo, kterým by mohl oslovit, takhle jsem chtěl říct, mm -hmm. a, že se teprve hledá a jak to vždycky bývá, tak většinou teprve skrze utrpením 100 milionů a hrůzy, které právě ta vláda bhavy mm. a způsobí, tak teprve přivede ty lidi na, na jiné myšlenky. Já jsem byl zděšený, když jsem projížděl tou Indií a viděl jsem, jak lidově opravdu všude se tam uctívá buď šiva, nebo ta démonka kálí, že jo, ta, ta černá démonka s, vites, s vyceněnými drápy a vyceněnými zuby a vytaženými drápy. Tak jsem pochopil, že jako je to opravdu bída. No. Tak, takže Pudha, tu Bhavu, toho Šivu, tu Káli a tak dále, nebo toho jehovu, nebo Vicilo můžeme si tady jmenovat spousta chtonických božstev, tak on ho nazývá Máro. Jo? To v buddhistické literatuře se bojuje proti Márovi. A je třeba ta ten Ašvagoša tak je krásný v tom, že právě ten boj proti tomu Márovi krásně popisuje a proto je tak, tak významný ten, tenhle ten spis Ašvagošův, takže ho můžu zájemcům jenom doporučit. A tenhle ten Máro Zkrátka, je budhou poražen, to znamená, že ten člověk, který je plně probuzený, tak jenom ten má tolik síly, aby tomu Márovi nebo té Bhavě dokázal oponovat. Pokud nejsme plně probuzeni, tak jsme pořád v klamu a skrze tenhle ten klam, tenhle ten omyl, potom fandíme a podporujeme věci, kterým, by bychom fandit a je podporovat neměli. Hmm. Jo. Takže řekl bych, že Tady v tomto krátkém rozhovoru bych jenom vypíchnul tuhle důležitou věc, která je velmi aktuální, a tím je právě Buddha věčný. A, a protože a, kdo toho budhu právě pochopí tady v téhle té zásadní věci, tak ten ho začne uctívat, jako ostatně je pořád ještě v mnoha zemích budha uctíván, možná ve všelakých transformovaných podobách. To se vždycky stane, když se jakékoliv učení roztéká do světa, tak že, že nabere tisíce různých variant a podob, že jo? někdy i velmi úplně No. Hmm. Hmm. V komentáři k jedné z vámi přeložených knih, možná jde právě o, o Ašvagošu, píšete, že ti, kteří buddhismus a východní, východní duchovní školu nepochopili, nebo z nich záměrně dělají něco jiného, se poznají okamžitě. Mluví o harmonii buddhismus s přírodou a o zlaté střední cestě smyslových prožitků. Jak tedy buddhismus pohlíží na matku zemi, přírodu, hmotu, která nám vlastně dělá naše fyzické tělo? Ano, tak myslím, že to budeme ještě dneska chvilku probírat. Tady je potřeba říct, že. A to tvrdí mainstreamoví budhologové běžně, že vlastně ten buddhismus tak trochu nebo dost staví na slavné filozofické škole Sámky. Mm -hmm. A tam právě v této škole ten kapila, tedy jeho zakladatel, nebo zkrátka ti Sámkýnovci, rozvinuli dualismus ducha a hmoty. Jo. Oni ho nazývají Puruša a Prakrty. Je to velmi zajímavý, velmi inspirativní model, zvlášť o té Prakrty. A dá se říct, že Budha se teda Staví vůči té prakrty. Prakrty je hezké slovo, protože ono to vlastně znamená v etymologicky pračinnost nebo rozvoj vůbec jako činnosti. Tak to je síla, která tady vždycky byla, vždycky bude. A, a Buddha se staví k téhle té síle tak, že je to vlastně nebezpečí nechat růst, růst, jak se říká, tenhle ten rozvoj světskosti, řízený právě žádostivostí a egoismem, nechat prostě nezřízeně se rozrůstat. Jo? To bych řekl, že je jedna taková docela racionální charakteristika budova učení. A takže on se kouká právě na tu, na tu přírodu těma letěma očima a v těch sutách buddhistických mluví o přírodě jako o té zlé. Když to, to je věc, která je nám, kteří jsme vychováváni právě v té světsko-pozitivistické, materialistické línii, tak nám připadá právě jako něco zaostalého nebo konzervativního nebo, nebo výzvy nepřijímajícího a tak dále, ale, ale ve skutečnosti je to tak, že bez této síly, bez této síly, kterou reprezentuje třeba Buddha, nebo i starý brahmanismus, nebo i gnoze, a nebo vlastně i každý nevzdělaný srdcatej člověk, který to, tu sílu má přirozeně v sobě, protože ona je všude v nás, tak kdyby nebyly zastánci a obránci této síly, tak už by svět tady vůbec žádný nebyl. Jo? Tak, takže z toho důvodu mluví Budha o, o matce přírodě jako té zlé, protože ona vlastně je, jak jsem mluvil teď o, démon démonce kálí, tak to je prostě ta, to je ta kálí, to je prostě to je něco, co se tváří jako život, ale co ve svém konečném cíli má smrt. Jo? Tohle, je třeba říct. A z oblasti třeba erotiky je to velmi zajímavé. Nevím, jestli někdy jste četla taky Stendalovy romány. Neznáte Stendala? Znám, ale nečetla jsem. Jo, to, to je dobré si to přečíst. Já jsem jednu dobu byl velký ctitel a čtenář těch Stendalových knih. A což je důležité, protože Francie to je epicentrum erotiky a prostě kultu ženy atd. a tak dále. A tam právě to jasně z toho krásně ten Stendhal přirozeně vyvodil, že vlastně cílem tady toho, toho kultu Takzvané no vlastně tam budeme o tom taky mluvit, že to prostě je vlastně kult smrti. Ostatně celý htonizmus je kult smrti. Prolévání krve, to všecko je kult smrti. Takže takhle se kouká buddha na. Na ten růst růstu a na tu, na tu kámu, na tu žádost, protože v tom on vidí vlastně zárodek a pramen veškerého světového zla, takže je potřeba to kultivovat, je potřeba to hlídat a když se to v rámci takzvaného kapitalismu že jo, nebo v rámci světského pozitivismu, kde silnější má plné právo zabít všecko slabší, že jo, kde, kde šmejt, má právo vyrvat stařence kabelku s důchodem a utéct, že protože může a cokoliv může, tak je od Boha možností od jeho vydovoleno. Protože právě proto Bůh to udělal tak, aby ten silnější a chytřejší a rychlejší a schopnější mohl okrása, a toho slabšího a tak dále.

to jsou naprosto, naprosto nesmyslné, primitivní úvahy neprobuzených lidí a buddhismus je tady nádherná, tisíc let trvající, že, protože potom to začalo už upadat, ale tisíc let opravdu celou Euroázii ovládající nauka, která bránila v rozpuku toho, co se třeba dneska děje všude kolem. Jo. Hmm. Hmm. Už tak. jste nastínil, že u, u zrodu buddhismu stála sámkya, uh, filozofie, se které vychází gnostici, raní křesťané. Ano. Co je podstatou této filozofie? Já... Uh, uh, Bych chtěl říct, že čtenáři Biblioteky Gnostiky se můžou seznámit s dvěma variantami výkladů sámky, a to jednak v Bhagavadgítě, kterou jsem přeložil. Tak tam je jedna kapitola, myslím, že to je 16. kniha, která se plně věnuje nebo 14. spíš 14. 14 kniha se věnuje sámke. A potom v samotném tom, tom díle je také jedna kapitola věnovaná prostě sámke takzvané Áradovo učení se to jmenuje, ta kapitola. a, a e, Jde o ten základní koncept, o kterém který jsem tady už naznačoval. To znamená, že to je škola, která je považovaná za ortodoxní brahmanskou daršanu, takže to není nic kasířského nebo co co by jako nějak vadilo védantě nebo té védské tradici, naopak, je to krásné rozvedení těch myšlenek védských. A dívá se na svět právě tak, že existuje opravdu ten duchovní praprincip, který je nazýván puruša a Což je věčné světlo bez stínů nebo úplné poznání, a proti tomu je ten svět prakrty, to je ten svět hmoty a rozvoje hmoty, který je chápán jako něco, co takže vlastně uh, můžeme říct duchovního, protože to je také něco, co jako ten Puruša věčně existuje, věčně je, věčně se rozvíjí. A uh, dočasným uh, jako združením nebo srážkou uh, těle těch dvou uh, základních principů uh, vzniká uh, vlastně náš svět. To hmm. Tohle je důležité. Uh, no a uh, ten, ta, ten svět prakrty, teda ten, ta, ta síla prakrty, tak ta se projevuje v tzv. třech gunách, to znamená třech kvalitách věčných, které se nazývají Tamas, Rajas a Satva. A z nich, z těch tří gun, potom se sestává všechno hmotné, všechno, co je v čase. Důležité právě tady je uh, ta záležitost, že uh, ten Puruša nevytváří to, co se v tom světě prakrty jako děje. Ten prostě akorát dohlíží, akorát je přítomen a poučuje se z toho, ale sám není tvůrcem všech dějů tady na světě. Právě tvůrcem těch dějů jsou ty tři guny a jejich poměr. Když převládá tamas, to znamená nevědění, temnota, tak vypadá ta kultura, ten svět i ten člověk jinak, než když převládá ta síla Rajas. To je síla právě taková jako válečnická, poroučející, uzurpující, ale zároveň je to síla pravdy a světla, Jo, světla pravdy. A potom je tady ta třetí síla, ta síla satvická, která vychází z toho, že, že právě dualismus protiv, že je něco, co vede ke zkáze, k světovému požáru a že hledá právě tu sílu střední, tak jak jsem to ukazoval na tom příběhu u těch dvou, mm. o těch dvou ženách, tak ta síla satvická by měla být právě ta síla lásky k míru, ke klidu, k lásky k pochopení a vlastně ke schopnosti vidět pravdu, která by měla stát uprostřed mezi těmi silami, těmi silami tamas a rajas. A já jenom chci upozornit na to, že je to něco, co opravdu vychází z védy, Protože právě v té vědě se mluví o této svaté síle mezi silami nebe a země. A tady ta síla právě je ta hledaná souma, ta, ta spásná tekutina, souma, která je ve védě také nazývána išas a z tohoto termínu išas potom vznikl i ten termín isa, Je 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 ježíš, jo, jezus. A, a že teda takovým způsobem se dokonce dochovalo to slovo i pro naší západní polokouly, ale a, o nějaké trojitosti, o nějakém a, střední síle mezi, a, mezi dobrem a zlem nebo mezi světlem a tmou, tak není tady u nás ani památky, to prostě vůbec a, tady se sem nedostalo. Tak, takže ta podstata té sámky je, je právě tady v tom vidění, že tady opravdu ta síla půrušovská je. To je vlastně něco takového, jako když jsme dneska řekli, věříš v Boha nebo nevěříš v Boha, že jo? tak jsou tady lidé, kteří jsou úplně čistě jenom ve světských vírech, tak ty řeknou, nevěřím, bo to jsou úplný pověry, to jsou nesmysly. Že jo? Tady je ale problém, na který jsme, myslím, už spolu narazili, mm. že právě pod tím termínem Bůh si představuje každý trošku něco mm. jiného. Jo? Takže, takže zkrátka ta, ta škola sámkia, která bývá nechápajícími budhologi a indologi nazývána školou ateistickou. Jo, což je úplný nesmysl. To je vidět, že, že to ty anglosasové a germáni nemají v hlavě pořádku, mm -hmm. protože samozřejmě, že je to úplně to samé jako brahmanismus, to samé, akorát, že uh, jsou to uh, jinak formulované ideje, které míří k témuž. Tak, mm -hmm. uh, tak, uh, takže zkrátka uh, uh, ta sámky Patřila a no, tisíce let patřila jako do vůdčí školy světonázorové. Hluboce ovlivnila a vytvořila v podstatě i tu antickou gnostickou školu a tím pádem i mohutně přispěla k samotné tvorbě nového zákona. Hmm. Jo, takhle. Hmm. Tak tolik o Poukazujete na to, že ve většině současných jazyků dnes existuje pouze jedno slovo pro lásku, kdežto v sanskrtu rozlišují dvě slova, daya a káma. A uvádíte, že právě to totožnění kámy a lásky nám dnes ničí společnost, ničí vztahy ale Asimu, i přírodu a planetu Zemi. Jaký je tedy rozdíl mezi těmito dvěma pojmy a čím to, že má to nerozlišování tak velký vliv na naše životy? Ano, to je velice rafinovaná a správná otázka, Moniko. O tom by se taky dalo dlouho mluvit. Prostě všecko je dvojí. Jo? Všecko, jak se říká, je mince o dvou stranách. Takový je náš svět a, a z toho důvodu. I, i, ob, i jako nějaký zdroj a jeho kopie nebo jeho zrcadlový obraz stojí vždy proti sobě a, a je to neodmyslitelně takhle spojené. Všecko se promítá z duchovních říší na spodní hladinu vod. A vytváří všechny formy tělesné, které nás obklopují. Takže pochopitelně i láska je dvojí. Jak o tom krásně píše Fjodor Dostojevský ve svých románech. A právě že je tady láska srdce a je tady láska erotická jako chtíč. Ten termín Daja, nebo sneha taky se dá říct Anu Kalpa. Já nevím, těch výrazů pro, pro tu lásku srdce má snad mnoho. A tak ten je, se zásadně odlišuje od toho termínu káma, který je původně míněn jako všeobecně žádostivost, ale během vývoje sanskrtu a literatury sanskrtské, tak je stále víc a víc totožňován pouze jenom s tou jako sexuální žádostivostí. Jo? A Budha právě nádherným způsobem tu žádost analyzuje a popisuje. A je, myslím, dobré, zvlášť pro všechny dnešní náruživce nebo erotomany nebo alkoholíky a podobně, všechny teda závisláky si tu, toho ašvagošu koupit a přečíst, protože to jsou báječné myšlenky, báječné analýzy. A, to je zkrátka tak, že při tom stavu, při tom procesu, tak dochází k zásadnímu štěpení, k zásadnímu varu, který probíhá u většiny jedinců a tam si prostě ten člověk musí vybrat. Fyodor Dostojevský říkal, že prostě láska je stav, ve kterém Bůh bojuje s dňáblem. Jo? A to se mu docela povedlo, protože to opravdu tak je. Ta pouze teda tělesně pojímaná že sexualita, tak ta opravdu vede jako do, do docela solidních masakrů a, a, tak dále, když to ta, ta láska srdcem, tak ta zase nechá toho člověka se osvobodit a vystoupit z té, z té tělesné žíznivosti do Vyšších stavů. Jo? Hmm. A, takže ten rozdíl je zásadní a je potřeba říct, hmm. proto asi ta otázka je dobře položená, že my jsme zcela nebo úplně téměř zcela pohlceni v té interpretaci, že láska je káma. Hmm. Jo? Sice se tady blábolí a dělají se červen filmy a scénáře o té lásce srdcaté, ale vzhledem k tomu, že jsme uvízli v tom židokřesťanství, že, že jsme tady pod tím Jehovou, tak prostě to nemá prostor, aby to mohlo naprosto organicky a zdravě vyklést. Jo? Já bych ještě zůstala chvíli u významu slov, protože řada sanskrtských slov, která měla původně jednoznačně duchovní význam, tak dnes známe už spíše jejich sekundární materialistický význam. A, a ta slova se zjednodušují, ty významy se zjednodušují v čase. A, Dokážu si představit, že to se dělo u většiny duchovních textů a zajímá mě, jestli to je takzvaně ztraceno v překladu, a nebo je zatím nějaký záměr uh, okleštit ty významy slov a odduchovnit ten jazyk, uh, protože se dokážu představit, že když se odduchovní jazyk, tak o duchovnost přichází i lidé. No samozřejmě, já máme jazyk jako základní komunikační prostředek, tak tady je to tak, že já bych to nerad rozřezával, od sebe rozstřihával. Já myslím, že to je jedna mohutnost, že <těk> že, je to, že není to jenom záměr, ale je to taky právě nevědomost. <těk> jo. Čili ta postupná... Atrofie degenerace řeči, kterou můžeme sledovat nádherně už v našich dějinách a která, jak znovu říkám, pramenila, teda z B čtiny jako z nejdokonalejší a nejrozvinutější řeči na počátku lidských dějin a ze které začala teda degenerovat na všechny strany zajímavým způsobem teda jenom na západ, když to na východ ta jednoevropština vůbec nebyla tam, to je obsazeno těmi těmi všelijakými jinými národy, tak takže tady je to, je to, prostě obojí, jak se, jak se ta původně liturgická řeč, která byla obětinou, a to znamená místem spojení s tou věční, soucí nikdy nezrozenou silou ducha nebo boha nebo Puruši, jak mu říká ta indická tradice, tak začala přirozeně degenerovat už jenom tím, že se ten původní účel řeči, ten smysl řeči, který byl navázat kontakt s tou horní duchovní silou, tak se změnil v normální komunikační prostředek. Máš dost masa, aby jsme si dali večeři, nebo potřebuju nový boty, že? tak to už je úplně o něčem jiném. A, a při, když studuju ten vývoj právě z večtiny do sanskrtu. Tak tam nádherným způsobem právě tohleto je doložitelné. A máte naprostou pravdu v tom, že. Že tím přichází lidstvo o to duchovní bohatství a, a to takým způsobem, že v podstatě se snaží tu sílu toho půruši, toho věčního duchovního člověka normálně zlikvidovat. To je proces, který dneska právě řádí všude, protože. A to pojetí Boha, jak jsem vysvětlil, v do křesťanství vlastně už nemá s duchovní školou nic společného. To je kult pána událostí, pána času, kult smrti. Tak, takže tady zkrátka se nic neotvírá, naopak zavírá. A dneska trpíme právě tím, že ta původní vize, totiž, že ten pravý život je ten, ze kterého veškerý pozemský život vyplývá, tak je právě ta síla toho věčně nezrozeného duchovního člověka nebo ducha, tak ta je vlastně úplně dneska mimo obzor. Je to něco takové, jako, jako kdyby teďko nějaká parta a ničemu vzala obrovskou plachtu a vyletěla do kosmu a zakryla. Slunce nějakou černou plachtou, aby nemohlo svítit na Zem. Jo? Tak stejným způsobem vlastně se zachovala ta, ta síla té bavy, ta síla toho máry, že neustále vlastně. Vede lidi jenom k těm světským a tělesným požitkům k realizaci všech žádostivostí. Jo? A, a, takže a, takže jsou lidi vlastně toho kontaktu s tou skutečně životadárnou silou, která založila člověka a jeho kulturu, tak jsou, tak jsou zbaveni. Jo? Docela hezky by se to dalo zobrazit vizuálně jako ztráta pupeční šňůry mezi zdrojem a vyvíjejícím se embryem. To znamená, že my jsme prostě to embryo, to, ten, tu pupeční šuru přestřihli a za, zaškrtili a oddělili tak ten život od té vyživovací síly, které v indická tradice ji nazývá pránou. Hmm. Jo? A うん。Uh Ta, ta prána pořád proudí, pořád existuje, ale je tak hrozně mimo jako kult a vděčnost a pozornost, že že tady je jako neviditelná, je, je prostě opomíjená a podobně. Takže vlastně ty bytosti, které bez tohletoho vlivu té horní síly, která bývá v v řeckých mýtech symbolicky znázorňované jako zlatý déšť, jo? D, di, di, Zeus se proměnil ve zlatý déšť a oplodnil dané, hmm. tak to je velmi krásná poetická řecká, starořecká vize světa. Tak, takže vlastně to jsou takový, tyhle, ty ostříženci jsou lidi bez pupíku. Jsou to lidi bez možnosti navázat spojení pomocí toho. Toho symbolického pupku hmm. uh, na vás spojení s tím horním duchovním světem. Mimochodem, ten termín uh, pupek je velmi uh, uh, proslavený, protože ve pravěkých a starověkých kulturách uh, právě uh, je, má tu symboliku, uh, která je teda, uh, řekl bych, uh, Teologická nebo liturgická a je nadřazená nebo je původem názvu toho tělesného pupíku, který mm -hmm. jako spojuje embryo s, s tou placentou. Mm -hmm. jo? Tak, takže tohle bych chtěl zdůraznit. Teď už nevím, o čem jsme se to bavili, jaká byla mluvili jo, jsme... o tom úpadku, o tu de degeneraci. jazyka, ano, ano. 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 No, tak to je velmi zajímavý, velmi mm. vzrušující, dramatický téma, protože mm. dneska vidíme, že postupně ta řeč degeneruje stále víc a víc. Američani budou za chvilku mluvit už jenom ve zkratkách, tam už normální gramatické věty asi ani nebudou. A začíná mít mluvu jako umělá inteligence. Ta mm. bude taky takhle mluvit mm. a, a je to katastrofa, protože se právě veškerá hudba, veškerý cit, hmm. veškerá podstata slova začíná ztrácet. A někteří progresivci tomu dokonce fandí, že jo, a těší se na to, až svět bude ovládaný umělou inteligenci. Tak já se na to rozhodně netěším, já se toho spíš bojím. Hmm. Uh, uvádíte, cituji, jestliže se učení ušlechtilých příliš otevře světu, netrvá nikdy dlouho, jenom pár století a spodní svět nápodoby se zmocní svými malačnýma rukama všech atributů dobra a čistoty, aby se jimi vyšňořil pro oklamání a zkázu světa. Mám pocit, že tenhle princip se nám tady neustále opakuje, ale ptám se, co je tedy řešením, když jim není uh, otevřít ta ušlechtilá učení světu. No tak tenhle ten proces dopadnul bez našeho tady mudromání a dopadne tak ostatně vždycky. To znamená, že to původní svaté slovo je drženo pod pokličkou, je tajné, je zakázané ho sdělovat nezasvěceným. Takhle vypadala celá tradice sanskrtu, že jo, až, až do našich věků, kdy se nesmělo nic zapsat, tak Vypadala i tradice v jiných indoevropských uh, tradicích, jako třeba i u druidů. A postupně uh, zkrátka to nedokáže ta skupina, zvlášť z toho důvodu, že to slovo je oživující, že to slovo je nosní, tak se začíná používat právě v jiných souvislostech, jak jsem před, chvilky, před chvilkou naznačoval. Mm -hmm. Takže ztrácí tu, jako tu, ten duchovní potenciál a proměňuje se na normální světské, světské slovo. Takže je to nezastavitelné. Dochází k tomu často i z takové jako obavy některých příznivců, jako například celá Tripitaka, ten slavný soubor buddhistických svatých textů, tak, tak byl vytesán do zlatých desek a uchován z obavy toho cejlonského krále, že by tamilští džáblové, ze Jižní Indie, kteří přepadali Sri Lanku a masakrovali buddhistické kněze, že by se to učení mohlo úplně ztratit, kdyby je všechny vybyli, takže přikázal prostě to takhle, jako se tak to je taky častý důvod, proč se prostě to svaté slovo takhle uchovává v písemně, ale se všemi důsledky, to znamená, na napsané slovo je už dané jako k dispozici všem, nemá to už v sobě teda žádné schované tajemství, může hmm. ho odhalit všichni. No, je to prostě tohleto je vývoj, ke kterému dochází a který bohužel má jednoznačně katastrofální vliv na interpretaci a rozvoj té duchovní školy, takže ona planí, celé více planí, roztahuje se, jak do šířsky, tak i dolů do spodních světů a, a, a jak napsal krásně Jakub Deml, vzdělání se nám táhne a šíří, jako to te, často štrůdlové. a už je tak tenké, že se v něm dělají velké díry. Jo, tak, tak stejným způsobem jako dopadne každá duchovní škola. Prostě ty spodní světy ji používají, protože tam nacházejí pořád spousta dobrých věcí pro svoje maskování, hmm. nebo pro prostě svoje takový, svoji prezentaci, že jo? Hmm. tak to je nezastavitelné, Maniko, hmm. s, tím, s tím bohužel se nedá nic dělat a dneska jako skrývat buddhistické texty, nebo skrývat brahmanské texty je, je jedna holý nesmysl, protože ty už jsou stovky známé. I když u nás moc ne. Tady spíš jde o to, že všechny ty interpretace nebo ty překladatelé desinformují nebo spíš. Chaotizují to poselství toho slova, protože ho překládají ty texty špatně. Překládají hmm. to prostě z nevědomosti. Hmm. Takže to je vlastně takové to vrtrovské zakrývací krytí toho světla poznání, že když ho obalíte do nějakého černého pouzdra, nebo když ho prostě zhmotníte, Jo, jenom. Tak tím vlastně tu záři potlačíte a už tady zůstane jenom nějaký ten čekání na hmotného spasitele, na nějakého tělesného sestoupivšího avatara nebo něco takového. Co vás vedlo k tomu, že jste přeložil příběh Budhova života a. Řeči. Jak moc zásadní tato díla byla pro vaše bádání. No, zásadní, naprosto zásadní, to je taková osobní otázka. Mm. Že? Protože já jsem toho měl za sebou jako právě hodně. A řekl bych, že bez toho oddělení se od společnosti myslím, že to ani není možné. To znamená, že nějací akademici, kteří dělají kariéru, aby z doktoru byli docenti a pak profesoři a pak měli velký důchod a jezdili na konference po celém světě a tam si povídali o Budhovi a, a podobně, tak prostě ty jsou podle mě to má hodně těžké, protože se od toho světského pozitivismu je potřeba naprosto radikálně se odříznout. No, to se mně v životě právě povedlo, že jo, tím způsobem, že po skončení vysoké školy jsem nebyl opuštěn k obheobě, že mě byla anulována ta vysoká škola, že mě byly anulovány dva roky vojenské katedry a byl jsem přijat jako a na dva roky na vojnu, a, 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 a že teda jsem byl společensky totálně zdiskreditován kvůli té akci politické proti normalizaci. A to bylo velmi zdravé, řekl bych, zásadně důležité stádium, ve kterém jsem mě ten Buddha mohl ke mně opravdu promlouvat, protože tam je tolik věcí, které pomáhají člověku v jeho nitru, v tom, aby prostě nějakým způsobem se spevnil a nějakým způsobem přežil, že, že to byla zásadně důležitá věc. A přesto, že jsem předtím usiloval o poznání, snažil jsem se v rámci studia, že, jak na vysoké škole, tak i sám v soukromí pochopit svět a věci, které se dějí Kolem, tak jsem toho nemohl dosáhnout. A teprve Budha mě otevřel oči, byl jsem z něj naprosto unešený a to mě vedlo k tomu, že jsem vlastně založil tu biblioteku gnostiku a začal jsem prostě se věnovat těm těm gnostickým textům. Na závěr se vás zeptám, kde vás mohou teď diváci vidět naživo? Tak Naživo můžu na živo mě můžou potkat na když půjdu na nákup, ale jinak mě můžou spatřit na obrazovce jednak když si na YouTube najdou nějaké ty moje přednášky, nebo na mých stránkách Biblioteka Gnostika, tak najdou spousta přednášek tam taky. Ale já jsem teď založil právě takovou nedělní školu do které bych rád pozval všechny, které to zajímá, kdy pomalu právě rozvím tu vzdělanost od védy přes brahmanismus a přes všechny ty větve to, toho, té indoevropské duchovní tradice, takže jednou za 14 dní v neděli vždycky mám dvouhodinové povídání, takže kdyby někdo měl zájem, tak stačí mě napsat na, na můj mail, ten je všude, že jo, zavěnáč, seznam.cz a tam se může domluvit o, o tom, že by se přidal tady k tomuhle tomu letomu kurzu, mm -hmm. který vznikl vlastně z Lenochů. Protože já kromě toho vedu teda tu sanskritskou školu, kde se žáci pilně učí sanskrt a kde vykládám právě agnosticky sanskrtská slovíčka a tam je to rozhodně nejlepší, protože ta inspirace skrz sanskrt je vždycky velmi, velmi posilující. Tak, takže buď to, anebo to. Mm -hmm. Tak, pane Kozáku, já vám moc děkuji, že jste byl dnes mým hostem a budeme se těšit zase příště. Já taky se budu těšit. Děkuji, Moniko, a naschánou, mějte se. A vám, milí diváci, děkuji za sledování. Pokud ještě neodebíráte náš kanál, můžete tak učinit dole pod videem, kliknutím na tlačítko odebírat. A budeme rádi, když budete naše rozhovory sdílet na sociálních sítích. Děkujeme a mějte krásné dny.